Čau. Ahoj, tak se tady mějte, jo. Já za chvilku odlítám, jak můžete vidět, tadyhle, jak si na obrazovce, jo. Tady to je po celý obrazovce, tady jak mi to poletí, jo. A bude tam krásně svítit sluníčko. Se můžete podívat, tu. Jak tam krásně bude svítit sluníčko, jo. A na to sluníčko budu potřebovat ještě nůžky. Já jsem chtěl nůžky, jo. Jedny nůžky, jo. Dvoje nůžky, jo. No, ty můžou být, to může být třeba jakkoliv barevný, jo. Tady nad hlavou mi bude svítit takovýhle otazník, jo. A proč? Proč? Si úplně zelenou. Paráda, jsem dobrý, jo. To jsou razítka, co je tohle? To je barevná paleta, šup. Ježiš. A teď mě nevidíte. A nyní anonym. Máte tam nějakou bombu. Anonym. A teď jsem celý černej. A už mě vůbec nevidíte. Vidíte tady, jak mi to za chvilku letí. Jo. A ty otazníky tam taky vidíte, jo. Čau. A teď jsem z toho celý šedivej. Který podklad je asi nejlepší? Zvolte nejlepší podklad a dejte mi vědět zde na YouTube. Děkuji. Já to tady vypnu. Zrušit vše. Konec.